Děkuji vám za pozvání, za možnost tady opět po 3 letech znovu přednášet. Já jsem si tu přednášku nakoncipoval nějakým způsobem, ale s ohledem na to, co řekli přicházející speakři, a já jim za to děkuji, za ty jejich přednášky, budu trošičku improvizovat. Úplně bezkratce, krátce u mě. Jsem gynekolog, který se právě zaměřuje na problematiku sexuálního a reprodukčního zdraví, antikoncepce a interrupcí. A jako svůj atestační práci jsem se zabýval problematikou přelidnění, ke kterému jsem se dostal právě od té problematiky antikoncepce. Zároveň jsem studoval i filozofii, kde jsem se té problematice přelidnění dále věnoval, a sice z obecně filozofického hlediska. Nyní na toto téma píšu disertaci, kde se tomu věnuju ryze z etického hlediska. Takže 15. listopad 2022 je dnem, kdy podle OSN oficiálně dosáhla světová populace 8 miliard lidí. To datum je samozřejmě orientační, protože někteří demografové říkají, že ta populace mohla dosáhnout 8 miliard už o rok dříve. Nicméně, co na tom důležité, je ta skutečnost, že problematika populačního růstu, přelidnění a jakýchkoliv zásahů do ní je považována za nepopulární téma, a přímo kontroverzní. A právě tady to jubileum, které se stalo před necelým měsícem, je pro nás příležitostí se tady touto problematikou blíže zabývat. A myslím si, že tento graf nemá příliš cenu rozebírat vzhledem k tomu, že to říkal předcházející speaker. V podstatě jenom, co bych tam vypíchl, je, takže když se podíváme na ty roky, kdy bylo dosaženo těch celých čísel, tak je to, co 12 let, tak přibude zhruba 1 miliarda. A v roce 1950, když byly ty první prognózy OSN, to první sčítání, tak žilo na Zemi 2,5 miliardy let. A když jdeme do budoucna, 2,5 miliardy lidí. Takže jdeme do budoucna, tak v tom roce 2100 by mělo být na Zemi podle té nejnovější prognózy OSN, co teďka vyšla v červenci 2022, tak by mělo být na Zemi 10,4 miliardy lidí. Když to tedy srovnáme, tak je to za 150 let ta populace naroste o 8 miliard lidí. A já to zmiňuji z toho důvodu, že někteří lidé, jako například Elon Musk, považují za největší možnou katastrofu, za největší problém právě populační kolaps. A jak se tou problematikou věnují, tak existují i někteří demografové a jiní myslitelé, kteří jako největší problém 21. století považují stárnutí populace a populační úbytek. Já právě v těch svých pracech, které píši, naopak tvrdím, že je to přelidnění a ten populační růst, který je největší výzvou pro 21. století. A proč? Protože svět, ve kterém žijeme, je svět se znečištěným životním prostředím. Je to svět masového vymírání druhů. Jedná se o 6. vymírání druhů, ale první v dějinách této planety, které je způsobeno jediným druhem, námi lidmi. Žijeme ve světě klimatických změn, ve světě s vyčerpanými přírodními zdroji, ve světě s nedostatkem pitné vody, jídla, ve světě radikalismu, extremismu a válek, například válek o zdroje. A kdo je za to zodpovědný? Tady bych jenom chtěl říct, že to nejste vy, Pražáci, ale že to jsme my, lidi s našimi aktivitami, s naší produkcí a s naší spotřebou. Takže právě jak říkal kolega přede mnou, není to jenom počet těch lidí, ale je to i ta jejich ekonomická a jiná aktivita. A mně se strašně líbí tenhle ten obrázek, který krásně ilustruje to, že po staletí jsme se báli různých strašáků. Ale nakonec to, co je největší nebezpečím pro nás lidi a hlavně pro planetu Zemi, je právě ten malý, usměvavý, obtloustý pán úplně vpravo, který žije zdánlivě dobrý a morální život. A když si tedy položíme otázku, jaká je dlouhodobě udržitelná velikost lidské populace, tak máme na to velké množství studií. Já jsem tady vybral ty nejdůležitější, ty nejcitovanější. Když se na to podíváte, tak vidíte, že ta velikost té ideální dlouhodobě udržitelné lidské populace, která je schopna dlouhodobě koexistovat se životním prostředím,
někde kolem 3 miliard lidí. A jak to teda dosáhnout? Ještě než se tomu dostanu, tak bych se zastavil u tohoto slajdu. Jak říkal kolega přede mnou, ten kontinuální růst není možný. A domnívat se, že jsme schopni růst kontinuálně, to může jenom podle jednoho bonmotu, buď šílenec, anebo ekonom. Já když právě přednáším tady o té problematice, o to přelidnění třeba na mezinárodních konferencích, tak rád používám tady tuhle tu paralelu té horské dráhy. My když jdeme na té horské dráze, tak ta horská dráha nemůže jít pořád nahoru. Ta horská dráha musí potom jít i dolů. Musíme dojít zase do toho cíle, abych to tak řekl. A o co tam jde? Tam jde o to, aby ten pokles směrem dolů byl co možná nejkontrolovanější, co možná nejspravedlnější, co možná nejliberálnější. Tady na tom dalším slajdu ukazuji docela zásadní, řekl bych z mého hlediska nejzásadnější studii z roku 2017, kterou publikovali Ferguson a Rimmer, ve které počítají hypotetický pokles porodnosti. A tady na tom slajdu vidíte, že kdyby celkově globální populace přistoupila na to, že všichni budou mít 2 děti, tak ta populace nebude dále růst, ale nebude tam ten pokles. A podle téhle z té studie by pokles k hodnotám z roku 2022 byl při 2 dětech na ženu až v roce 2480. Naopak oni kalkulují právě s tou univerzální, řekněme, etikou jednoho dítěte na rodinu, která ukazuje, že to by bylo to řešení. Nicméně samozřejmě my zde musíme přemýšlet o tom, co jsem říkal předtím, že ten pokles by neměl být příliš dramatický, měl být kontinuální, aby to nezatížilo ty další složky naší společnosti, jako důchodový systém a podobně. Proto někteří další myslitelé, demografové přemýšlí například o poklesu té porodnosti k 1,7, k 1,5 dítěte na ženu. A zde bych jenom ještě úplně odbočil. OSN teďka v tomto roce, opět v tomto roce, vydala další zásadní dokument. A sice o neplánovaných těhotenstvích. Ona už to říkala paní Hybášková v té první přednášce. Téměř 50% všech těhotenství je neplánovaných nebo nechtěný. A třetina žen v rozvojovém světě rodí v adolescentním věku. A na tomto místě bych řekl, že podle těch mezinárodních úmluv, mezinárodních organizací, by všechna těhotenství měla být plánovaná a všechny děti by měly být chtěné. Že to základní lidské právo narodit se jako chtěné do rodiny, která na ně je připravená. Ekonomicky, sociálně, psychologicky. A ještě bych zmínil, že gynekologicky těhotenství adolescentních jsou ta nejrizikovější těhotenství. Teď se tedy dostáváme k řešení. Ve filmu Mission Impossible Tom Cruise odpověděl svému šéfovi, když mu vysvětloval, proč udělal akci, kterou udělal, slovy desperate times, desperate measures. Já bych na tomto místě chtěl říct, že o co my bychom se měli snažit, je motto desperate times, ethical measures. Abychom za každou cenu k problematice řešení tohoto problému přistupovali eticky. A tady jsou ta řešení. Plánované rodičovství. Podle mnoha studií je dostupnost antikoncepce a metod plánovaného rodičovství ten nejdůležitější faktor, který snižuje porodnost v dané zemi. Na dalším místě je to potom edukace dívek a emancipace žen, ale samozřejmě i vzdělávání chlapců a mužů. Některé studie říkají, že důležitější je to, některé říkají, že je důležitější ono. Ale důležité jsou obě dvě v tom tandemu. Dále, co je potom zásadní, ale o čem už se mluví méně, je reprodukční etika. To znamená právě to upozorňování na to, ve spolupráci nebo v tandemu s tou environmentální výchovou, co ta naše reprodukce dělá tomu životnímu prostředí, jaké jsou ty etické implikace toho našeho rozmnožování. A ještě úplně okrajově tady zmiňuji prodlužování generací. Prodlužování generací, to se ani tak netýká rozvojových zemí, ale spíš těch rozvíjejících se. To prodlužování generací
je účinný nástroj proti populačnímu momentu, což by vám to asi tady lépe vysvětlil kolega demograf. Je v podstatě souvisí to s tím, že ta populace v těch rozvojových zemích roste, ne protože se se lidi více rozmnožují, ale protože se rozmnožuje více lidí. Tím pádem, když se prodlouží ty generace, ve kterých ty ženy mají ty děti, tak se ten populační růst zpomalí. A tady bych právě ještě zmínil to, co jsem zmínil v tom předcházejícím slajdu. Většina nebo ta třetina žen v těch rozvíjejících se zemích rodí děti v tom adolescentním věku. Takže pak, když my upozorňujeme na to, že prodlužování generací je řešením, je to právě etický krok, protože my se snažíme preventovat ta riskantní adolescentní těhotenství. A pak ještě bych zmínil bezdětné ženy. Tím myslím ženy, které děti nechtějí. Dost často tyto ženy jsou tlačeny, nuceny do toho ty děti mít, protože to společnost považuje za správné a mít děti je divné, zvláštní, sobecké. Ale naopak my bychom tyto ženy měli podporovat v jejich autě. Úplně závěrem bych chtěl zmínit několik tezí. Kontrola porodnosti. Pronatalismus je forma populační kontroly. Dost často se stává, že ta diskuze o předění je svržená ze stolu z toho důvodu, že snaha populační kontroly ve smyslu omezit porodnost je vnímána jako neetická. Například nucené sterilizace v Indii, například politika jednoho dítěte v Číně. Ano, to je pravda. Ale mnohonásobně více lidí na světě je tlačeno a nuceno plodit a rodit děti. Je to právě díky těm pronatalistickým tlakům ze strany různých náboženství, konzervativních vůdců a podobně. Dále, pokles porodnosti a stárnutí je falešný strašák. Ano, pokles porodnosti a stárnutí populace může představovat a představuje problém. Ale ten problém zde stejně bude. A pakliže my ten problém se pokusíme odsunout tím, že zvýšíme dočasně porodnost, tak my pouze ten problém přesuneme na ty další generace. A svým způsobem je to problém, který je cenou, kterou my musíme podstoupit, abychom dosáhli tu udržitelnost. Dále dost často v rámci klimatických změn se naprosto vyeliminovává problematika populace. Ale zde bych chtěl říct to, že my nejsme schopni řešit klimatické změny bez toho, aniž bychom řešili populační faktor. A zde bych úplně ve zkratce řekl přirovnání. Snažit se řešit klimatické změny pomocí snižování uhlíkových emisí a neřešení růstu populace je asi stejné, jako bychom pravou nohou mírně šlápali na brzdu a tou druhou nohou hodně šlápali na plyn. Auto se nezastaví. A ještě bych chtěl zmínit to, že hovořit o velikosti a růstu lidské populace není rasistické. Protože ti lidi na tom globálním jihu si tuto problematiku dost často uvědomují. Já jsem měl možnost o tom přednášet na mnoha mezinárodních konferencích. A musím říct, když jsem do toho šel, měl jsem trochu obavu z toho, aby mě títo lidi neoznačili za rasistu. Ale naopak se stalo, že títo lidi to velmi ochotně vyslechli. Diskutovali to se mnou. Naopak se to často stává, že když tuto problematiku člověk řeší zde na bohatém severu, tak zde je obviněn za rasistu. A tady bych chtěl říct, že jsem měl tu možnost, čest spolupracovat s ugandskou žurnalistkou Florence Blondel, která se této problematice věnuje dlouhodobě. A ona právě odkrývá to, řekl bych, západní nebo severní pokrytectví a alibismus, to, že my se o tom nechceme bavit, abychom měli čisté ruce, čisté svědomí a mohli řešit jiné problémy. Ona právě ale ukazuje to, že ti lidi dole to chtějí řešit a potřebují to řešit. A je to právě o té rozvojové pomoci, jak říkala paní Hybáčková předtím. Takže závěrem bych chtěl říct toto. My žijeme v současnosti. A to, jak my v té současnosti budeme žít a politiku, kterou nastavíme, ovlivní budoucnost a ovlivní svět, ve kterém budou žít naše děti a jejich děti. A my bychom se měli snažit, abychom těm dětem a těm jejich dětem zanechali svět, který bude stejný, lepší, ale rozhodně nehorší než ten náš. A to všem.